Slavia pokračovala ve stíhací jízdě za titulem doma proti Liberci, který odcestoval do Edenu s cílem zatlačit na pohárovou šestku. Už ve čtvrté minutě se Slavia dostala do velké šance. Valem prostrkával na Jurečku. Nakonec se míč odrazil k Miku van Birenovi, proti kterému stačil výborně vyběhnout Flichen. Hrál se trpělivý kombinační fotbal z obou stran. Slavia v úvodu vysunula souhru až na útočnou třetinu. Ve 14. minutě si Douděra narazil s Juráskem a po kontaktu zezadu od Džambůrka padl na zem a byla to penalta pro sešívané. Jurečka si pokutový kop vzal na sebe, poslal Flichena na druhou stranu a domácí dovedení 1-0. Postupně ale Slovan nabíral sebevědomí. Po skvělém Vyšinského balonu nachystal Gálí velkou šanci Kulenovičovi, který přestřelil. Případný gól by ovšem stejně neplatil. Gálí vybíhal z jasného offsajdu. Krátce na to spustila kombinace Jurečky s Juráskem pořádný pinbal ve vápně Liberce. To už ale bylo ze strany Slavie do konce první půle směrem dopředu všechno. Naopak aktivní Kulenovič šel do křížného náběhu. Od Mikuly si převzal míč pravačkou, navedl si balon na levačku okolo Holeše a trefil břevno. Ještě do poločasu po Purzitidisově centru hlavičkoval Fukala, ale jen do staňkových rukavic. Po přestávce měl průběh hry podobný obraz jako v první půli. Slavistické obehrávání okolo vápna ukončil Holeš, který vyrazil s míčem dopředu a dobrou ránu vytáhl Flichem nad břevno. Střídající chytil se dokázalo proti všem předpokladům natáhnout poslušném balonu z pravé strany od Douděry, ale Flichena pokus nepřekvapil. Pak Kulenovič sklepl na Fukalu, který se opřel do míče, ale pálil vedle. Liberec směrem dopředu nedokázal být úderný. Jedna z mála nadějných šancí přišla v 64. minutě, kdy Vyšinský dostal balon za obranu a Slovan mířil do přečíslení 3-1, ale exlávista průnik nevyřešil dobře. Ofenzivní nemohoucnost hostů dokumentovala neskutečná Kulenovičova trojšance. Výborně si převzal balon od Vyšinského přes zimu a pak se jen obrana Slavie koukala, jak libereckého soupeře na třikrát vychytal Staněk a pak z brankové čáry vykopl míč Douděra. Krátce na to po dlouhém balonu dopředu chytil vybojoval míč na Jurečku, který se probil do tutovky. Výborně ho ale vychytal Flichen. Purzitidis si pak hezky sebral míč a nachystal ho efektně Žambůrkovi, který střílel vedle. V 83. minutě Slavia přehustila pravou stranu. Šranc vybojoval míč, provod nastartoval Valem a jehož centr poslal do sítě chytil. 2-0 pro sešívané. V závěru ještě domácí vyvezli míč dopředu. Zafairis spadl, ale stejně ještě prostrčil na Zmrzlého, který v pádu trefil tyč. Jurečka nebyl v offsajdu a snadno doklepl do sítě. 3-0 a to byl taky konečný výsledek zápasu.